Servus a vítejte. Nevím, jestli teda je dobrý začínat zrovna tady, když to mám, nebo je tak, jak jsem to rozehrál, ale to se uvidí. Mimochodem, dnešní příběh bude o tom, proč Keltas, že jo, Keltas, nebo tak nějak se jmenuje, prostě tady ten odmítal stavět nebo opravovat katedrály. Jo, bylo to, je to jednoduchý. Jeho táta totiž byl stavitel. Keltasův táta byl stavitel a zabil se vlastně při opravě do prčic, moment, tady jsem přišel o jednoho. Je opravena. Musíme se přesunout k další. No, tak to je v prdeli. No nic, jak říkám, jeho táta byl opravář, nebo dělník, stavitel, to je fuk. Já vím, jo, aha, tady ty vojska, do prčic! No, tak to asi nedám, vole. Počkat, pojď sem, runu. Jasný. Runu many. Super, tak. Hej, kde jste, kreténi? Vy čuráci! Ale zpátky k našemu příběhu. Táta Keltase byl teda stavitel a bohužel... Vy debilové, vole! A zabil se právě při stavbě na katedrále shodou okolností, kdy... Počkat, co já tady mám? Zažehnání přemístí ne a plamený vyčaruje sloupec ohně. Aha, tak to jsem posral, vole. Jo, tak to jsem posral. Já to teda přeuložím, nebo znova načtu a počkáme si, protože to je vždycky nejlepší cesta k úspěchu, vyčkávat. Kde mám, jo, tady mám, ty vole, dobrý, takže, kreténi, pojďte se, co to je tady to, vole, mana, jo, jdeme sem, akorát, že tohle mi úplně, jo, počkat, není mi to úplně hovnu, tohle je právě to dobrý, ty vole, hele, víte co, opravuj, kámo, na tyhle ty trolíky. Jasný, na trolíky seru. Ty si tam nějak jako budou žít svým životem. Velmi dobře. A... Bylo mi potěšení. Hej, kurva, kde se jste tady vzali, vole, kreténi? Odkuď, vole? Debilové, zasraný, vole. Jako lo... To je blbost, vole, lodí jsem... Observatoř je opravena. Musíme se přesunout k další. Dobrá, ale... Hej, vy kreténi! Tak, počkej, kámo, vem to. Jasný, vole, sejm je všechny, vole. To si píš, vole, jsou prdeli, jsou úplně prdeli, vole. Tak, a já si dám další, to si píš, vole. Budeš očištěn ohněm. Co to, kurva? Mí lidé musí být poctěni. Pomstu. Hej, moment. Ty ve, vy jste dementi, ty vole. Budeš očištěn ohněm. Co je za tohle? Pomstu. Do prdele, kde jste se tady vzali vy, ty vole, kreténi? Ty ve, co je tohle, vole? Hej, co to? Hej, děláte si ze mě prd... Jako, co to je, vole, do píči? Jako, co to? Jo, tady je nějaká, vole, vymr... Daná, vole, cestička, vole. Bylo mi potěšení. A, kurva, vole. Tak se stane. Ha! Jasný, zničíme to. OK, znova, zpátky, nabídka, nahrát, tady. Tak, já si myslím, že, hele, máme řečeno všechno, co bylo řečeno. Jsem napjatý. Je pravda. Tak, pojďte tady teda. A co ty umíš? Dělníka nepotřebuju, přestavit na tvrz. Kurva do prd! Aha. Je potřeba víc zlata. Si děláte prdel, ne? Na co ty tady, vole, vymýšlíš? Pojď sem, vole, blbečku. Tak, a makej, kámo. Počkat, co já teda? Vycvičit pěšáka? No jasný, berem pěšáky, ty vole, 130... Je potřeba víc zlata. Hej, kde jsem zase, ty vole? Je potřeba víc zlata. Hehe, jsem v prdeli. Konzervatoř je opravena. Super, kámo. Musíme se přesunout k další. Neseš, vole? Cítím něco... Ne, počkat, co je tohle?
Naučit se manový vysavač. Nechci vás vysavač, vole. Tohle to. Jaký? Co to melete, vole? Víte, tyžku, pič, tupu. Hoj, jde za srdy, pojď sem. Hele, pojď sem, blbečku. Budeš očištěn ohněm. Jedno, prostě sejmem to, zkusíme to. Ty vole, ten zase, ty vole, tam vlítne, vole, jak děvka na mejdan, vole. To je moje kapky, a přesně tak, vole. Hej, moment, zase. No, nějak si tady s tím poraď. Hej, to nejde prostě, ty vole, jdi do hajzlu, vole. Nahrát. Hej, já vím, že tady, ty vole, dělám píčoviny, ale v klidu, jo? Já si s tím poradím úplně sám. A, kreténi, vole. Tak, pojďte sem. K maně, vole. Tak, ty si tady vylepši tohle, vole. Tak, tady to třetí úroveň, já už mám třetí, jo, teda. Zranění 110, podobu poté následují. Jasný, vole, zájem. Tak, kámo, já si na vás totiž počkám, ne, nepočkám, vole, pojďte sem. Tak se stane. Já jdu rovnou, ne, nejdu rovnou, zpátky! Tak, zkusíme. Tak pojďte, no pojďte, šup, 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 šup. Počkat. Tak se stane. Já si na vás. Je opravena. Já si na vás, počkej, musíme trošku. Jo, jo. Tak se stane. A čumíš, co blbečku? Ha, kreténe. Očištěn ohněm. To si piš, očistím tě ohněm. Víš, takhle se čistí vlastně i špína v domácnosti, jo? Prostě máš špinavou domácnost, máš špinavou kuchyň. Pomstu. Yes! Ale potřebuji léčení. Dobrý, oni mají léčení, super, super. Tak, já si myslím, že... Ale necháme to takhle, já to teda teďko uložím, ať to teda přeukládám to, nebo ať načítám tady, když tak tohleto, ale já potřebuji prachy! Kurva, proč tam ty vole jdou vole sekat, vole? Co to je? Dělej, vole, máš, potřebuješ 12 000 vydolovat, vole, kámo. Tak. Máme teda... Moment, ještě... Ty vole, já mám tady... Ano, pane. Běž pro prachy, kámo. Tak. Já to... Do prdele. Tak, tady to uložíme. Měli bychom se brzy vydat na cestu. V klidu, vole, jo? V klidu! Tak, uložit. Přeuložíme tohle, ať to teda máme už takto. Jasně, že přepsat, vole, ne? Tak. A teď! Potřebujeme prachy. Aby jsme měli prachy, potřebujeme dělníky. Aby jsme dělali dělníky, potřebujeme prachy. Jsme v prdeli. No nic, hele, pojď sem. Hele, máme už tak dva. Takže v pohodě. Počkej, dáme to takhle. Tady máme teda... Čerstvou obranu, ne čerstvou, čistou. Neurčité může být, nevím co, ale... Dělej, tak další vezmeme ještě jednoho. Jo, počkat. Ne, dobrý, takže... Co to je za blbost, vole? Oni tady čekají, jo, vole, kreténi. Tak nic, tak to dáme takhle. Tak, ty pojď na dřevo, kámo. Ty pojď na dřevo, kámo. Tak, přestavět na tvrz, já teda nevím, počkat. Co ty můžeš vyrobit? Radnici, kasárnu, tu máme, že ano. Tu máme, to je přesně tahle budovička, takže to nic. Postavit pilu, tak to jako odkladiště dřeva. Obsahuje... Těžbu dřeva, vylepšení zdiva. Kovárnu, zdokonalení pro vylepšenou zbroj, zbraně. To by šlo, ty vole, tohleto. To bych jako asi mohl postavit. Tady nemohu stavět. Ale hovno, můžeš, vole, srmě. Postav to tady, kámo. Ty vole, to si mohl ale odložit tu Ty seš blbej, vole. No nic, jak to vypadá tady, vole, s těma dělničkama? Co se děje? Ne, nic se neděje, tak. A potom... Ale pojď mu pomoct, kámo, Jo, počkat. Ano, pane. Tak jo. Zkusíme. No, nevím, ale možná, že jo, možná, že to je rychlejší. To je fuk, tady teda... Ty vole, se dostanu... Já potřebuji zničit tohleto celý, jo. To si, vole, děláte ze mě, prdel, ne? Jak to mám asi vykreténě zničit, vole, že mám prachy? Na vojáky, vole. OK, mrdat, jdeme. Po
postavte další farmy. Ticho! To je idiot! Pardon, ale přestalo mi nahrávání, nevadí. Hele, makej. Cože? Makej. Tak, co tady? Jasný, berem. Je potřeba víc dřeva. Ne! Dělejte s tím dřevem, vole, smradi. Počkat, já bych mohl kovárnu. Počkat, kolik se potřebuju? 100? Jelej, šoupni to tam. Super. Tak, hotovo? A jdeme. Já si myslím, že... Mí lidé musí být pomstěni. Hele, pomsta je... Pomsta je špatný. Počkat, tak. OK, já mám dobrý nápad. Já to znova uložím. A znova přeuložíme tuhle tu první pozici. Tak. Pozoruhodné. Tak se stane. Tak, jdeme teda ze spoda. Co vy? To Musíte léčit, vy smradi! Budeš očištěn ohněm. Oheň tě očistí, kámo! To prdele, proč jste pryč? Pryč! Kreténi! Hej, a co vy? Oni neléčí, ty vole! Oni neléčí! To jsou ty brilové! Hej, já tě zabiju! No tak, tady vole. Smrdi! No tak teď jsem to nedomrdal. Dobrý, v klidu. Zatím jsme tady jenom červený, jo? Zatím... Vyvadí do prdele, vole. Čípně! Dobrý. No tak, začni léčit, kámo! Cože? Budeš očištěn ohněm. Moment. Bylo mi potěšení. OK, hele, jdeme na to. Počkej, já tady mám dva, ne? Vyrobil jsem... Jo, já nemůžu vyrobit, vole. OK, tak, pojď, kámo. Hele, vyléčíme. Tady to potřebujeme zničit, ty vole. Tohle to, počkat, já něco zkusím. By mohlo jít, ne? Výzkum dokončen. Postavte další farmy. Jo, počkat, postavte. Hej, tohle to, aspoň zničíme tohle. A vylečte, vole, kreténi. No asi ne, vole, když ty vole tady umíráš, vole, kámo. No tak, ale ty vole, ty jsi měl už dávno, vole. Kurva, to není dobrý. Jak příliš snadný, jo? Příliš snadný, ty kreténe! No prdele, proč jsem tam hodil... Já jsem zase tři jenom. Protože si každý vole, hraje na hrdinu a chce svýho, vole. A tenhle ten hrdina, vole, umí hovno, vole, takže mi to úplně hovnu. No nic, ale sejmem ho tak jako tak, vole. Ty vedy, to nedělá ani hovno, vole! Ty vole, co ty děláš, vole? Hej, ty umíš úplný hovno, kámo. Musím ti říct, že umíš úplný hovno, kámo. Takovýhohle hrdinu, vole. To není hrdina, to je debil. Tak, počkat, nahrát. To je jedno. Já jako potřebuji zjistit tu nejlepší možnou strategii. Což není tohle, ale... Počkat, já se potřebuji dostat hlavně k tý vymr... Já to stejně... Ne, počkat. Vyť já přes tohle vůbec nemus... Jak se tam mám teda kurva do prdele dostat, ty vole, do pí... Hej, jak se tam dostanu, vole? Počkat, vole, pojď sem, kámo! Prdele, vole, pojď sem, šup! Já jsem idiot, vole. Stačí! Hele, kámo, potřebujeme dělníka. Kolik, 70? Hele, kašlu na to, pojďte sem. Počkej, tam, kámo, pojď, dej to tam. A šup do lodi. Pojď sem. Pojď taky do lodi. A ty, pojď taky do lodi, kámo. Dělej. A já to tady zkusím nějakým způsobem. Tak, takhle. Šup. Dělej, vole, lodičko. Šup. Makej. Tak. Dělej, lodičko. Kurva! Aha, tak nic, lodičko, zpátky! Zpátky, lodičko! Kde jsi, lodičko? Tady jsi, lodičko. Stůj! Nejsou! No piči, kdo tam zase šel za kret? Vy jste čuráci! Vy jste vyjebli!
Jak to tady dopadne? Blbě, vole. Ačkat, zpátky, zpátky. Nabídka? Nahrát? Přesně tak, nahrát. Já vím, já tady nahrávám, nahrával jsem ty vole víckrát, než za celou svoji kariéru na YouTube. Jsem napětý. No, to nevadí, že jsi napětý. Hele, kámo, pojďme, šup. Tady vezmeme jednoho dělníčka. Pojď sem. Byl jsi vyvolen, kámo. Dobrá. Byl jsi vyvolen, kámo. Vole, makej. Tak, a jeden. Šup. Dobrý. Tak, šup. Ne! Pojď sem. Tak. Možná, že právě teď se stane něco, co jsem asi úplně nechtěl, ale počkej, kámo. Tak, tyhle ty kreténi jdou do prdele. Tady ty kreténi půjdou taky do prdele. Tady ty kreténi, tyvo, tady jich je nějak hodně, tyvo, tady těch kreténů. Prdele, vole. A tady, a jdem opravit tuhle tu a máme hotovo. Možná, že to zase vuchčiu. Pardon. Tak. No, nevadí, ale jako pokud nedokážeš vochcat Warcraft, tak prostě... Kurva, co to... Proč tady ta lodička stojí? To prdele, tyve, ztratil jsem spoustu drahocenýho času, který mi teď bude scházet, vole. Až na mě... No jasný, vole, vy čuráci, vole, co kdybyste se jako šli do prdele, vole, debilové, vole. Debilové, vole. No to říkám, že mi tenhle výzkum bude chybět, vole. Ale mrdat, vole. Dělejte si, co chcete, já na to seru. Tak jdem. Hej, vyložit vše, vole, neser mě. Tak, kreténi. Hej, jdeme. Ty, trpaslíku. Do prdele, vole, Kuba, ty máš... Ty běž sem, vole, blázne. Tak. Hele, sejmem tohodle. Super. Tak, hele, kreténi. Budu se snažit. Naše město je obléhané. No a? To se stává, kámo. Tyve, tenhle ten největší jde do prdele hned, ty vole. Ten jde hodně rychle do prdele. Tak pojď, kámo. Léčení. Uzdravení. Ber to. Výzkum dokončen. Pomstu. Tak, super. Paráda. Hej, kámo. Kde seš, vole? Zase práce. A, kurva, vole. Nezájem. Měli bychom se brzy vydat na cestu. To mě nezajímá. Hele, město vydrží. Nebo město, když nevydrží, tak snad teda se neposere, vole, ale... Počkat. Do prčic, tyve, teď jsem to zas podělal. Přesně tak, oheň, jo? Jakmile máš bordel doma, zapal svůj byt nebo dům a je to čistý. Tak. Pojď, kámo. Bylo mi potěšení. A kurva, to je kokot. Počkej. Tak, runa léčení. A jdem. Vem to, ty vole! Tak, hele, tyhle ty... Ne, tohohle toho. A jdem. Tyhle ty, jasný. Jseš prdeli, kámo, vole. Hej, kámo, už pojď, vole, kámo, sem. Už pojď opravovat, vole. Jsem na pět. Tyve, dělej, kámo, dělej, vole. Nechopej, ty kretene! To je vymrdanec! To je čurák! Hej, to si děláš prdel, ne, vole! To je příliš snadné. To je... Snarlanmenen, čurák, píča, idiot, kretén, krvežíznivec. Pomstu! Hej, co to je, vole, za píčovinu? A mám z něj úplný hovno, vole. Hele, opravte to vy, vole, kreténě, serte mi, vole. Budete to prostě opravovat vy. Ani hovno, vole. Idioti. Hej, debilové, vole. Potřebujem. Počkat. Pojď sem. Ne, pojď sem.
Pojď sem. Pardon. Už zase jsem zapomněl na čas. No nic, ale jak vidíte, jak si můžete všimnout, začal jsem cvičit rolníky. A vzhledem k tomu, že mi ničí město, kreténi vyjebaný. Ale i tak to jsou pořád debilové, protože já tady už mám jednoho dělníčka, tady jde druhej, vycvičí třetí. Debilové, vole. Rychle, kámo. Pojď, to zvládneš. Hele, radši ty vole běžte na tu lodičku. O, tak to ani hovno, vole. Tak to ani hovno, ty čuráčku. Hurá, do práce. Co to je? Tak, pojď, kámo. Musí ta lodička... No tak, musí se... Město je obléhá. Vy kreténi! No tak to ani hovno, vole, kámo. To ani hovno, kámo. Tak, pojď, vole. Vylože všechny a pojďte spravovat, smradi. Pojďte spravovat, smradi. Šup! Naše vojska jsou napadena. No a? Jaký cože? Vždyť vojska mám jenom tady, vole. Ano, pane. Ha, hovno, vole, to je v pohodě, to o čem. Měli bychom se brzy vydat na cestu. Aha, je. No počkat, kolik tady mám? No tak to si piješ, vole, seš mrtvej. Počkej. Stůj, vy začnete spravovat, blbouni. A já to zkusím ještě tady, počkat, moment. Tak, nabídka, uložíme to trošku. Uložíme to sem. Jasný, přepiš to, vole, to mě zajímá. Tak, a jdeme. Ne, zkusíme to takhle, zkusíme to standardně. No a co, vole? Ty vole, fakt neumí nic, ty vole. To je úplně v prdeli. Hej, ty vole, to je prostě v prdeli, ty vole. Do prdele, co to je, vole? Naše město je no jo, vole, mě to nezajímá. Tak, dobrý. No, kurva. No nic, nejspíš takhle, ne? Tak pojď, kámo. Budeš očištěn ohněm. Tak pojď, kámo, seš mrtvej, vole. Ty vole, to nedám, asi, tohle asi nedám, ty vole. Tohle asi ty vole nedám, kámo. No nic, jsou mrtví. No si píš, vole, to si. Ty vole, on tam lítne do toho ohně, vy jste normálně debilové, vole. Tak se stane. Hlavní úkol nesplněn. Jak, vole, no a co do prdele? Koho to sere, kur? Hej, vy jste ču. Do prdele, pič. Moment, nahrát? OK, tak v tom případě to musím tady to nahrát, vole. V tom případě musím nahrát tohle, vole, protože... Vždyť tam nebylo nic, ty vole, úkolů, vole, že se nesmí... Debilové, vole! Do píče, vole! Hele, jo, úkoly, OK. Najít a opravit z observatoře. OK, vole! Observatoře v této oblasti sloužily blablabla, když byl na ještě blablabla, vaše armáda blablabla, celým územím blablabla, vole. Do píče, kde je něco, vole, straně, o nějaký vymrdaný, vole, budovách, vole! Do píče! Kundy, vole! Zatracený, vole, čuráci, vole! Tak jo, no. OK, takže, zkusíme... Ale OK, ne, zkusíme to teda trošku jinak, jo. Jak jsme na tom... Počkat, zkusíme teda... Já potřebuji ty, ale to prdele. Pojď sem, Potřebujeme farmičku další. Tak. Protože máme hodně... V pohodě. Počkat, tady potřebuji střelec. 205... 3, 2. Že bych vzal pěšáky. Postavte další farmy. Vždyť se staví, vole, do prdele, strmě, vole. Počkat, tak zkusíme. Co je potřeba? Pěšáky. Samozřejmě. OK, tak to zkusíme. Zkusíme tímhle způsobem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK. Jenže já jich 6 nepostavím, že ne? A hlavně tyhle, tohleto si myslím, že nebude dostatečná obrana. Jsem ho, jsou. Kde seš, kámo? Ano, pane. Tak, postav další. Ano, pane. Postav další, kámo. A ty... Tak, tady vycvičíme teda ještě 3, 4... No, uvidíme. Ne, počkej. Hej, idioti, pojďte sem. Kurva, pojďte sem, vole. Vy debilové, vole, vyložit vše, vole. Ano, a ty připraven. Ty vole, lodička, běž do prdele. Tak, lodičko, běž do prdele. Tak, děkuju. Cítím něco. Kurva. No nic, nějak se s tím poper, kámo.
Nějak se s tím poper, kámo. Nevím, si ty nějak budou fungovat, ale asi jo. V pohodě, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Tak, sejm je, dobrý. Bylo mi potěšení. Dobrý, tak. A teďko teda... Jsem napjatý. Jak jsme na tom? Dáme tam všechny, nebo nedáme tam všechny? Nedáme tam všechny. Co je potřeba? Počkat, jak jsem na tom? Tak, tohodle, počkej, kámo. Ty, pojď sem. Ty, ty a ty. Hej vole, jo, tady, ten tady zůstane. Tak. Měli bychom se brzy vydat na cestu. Klidu. Tak, tohle je lapačkou, zelpocem. Ty seš pšák, ty běž sem. Ty běž taky sem. A ty pojď sem. Tak, zkusíme to. Zkusíme to, hele, zkusíme ještě teda tři. Tak, jak jsme na tom? 36, to je přesně to, co potřebuju. Tyhle ty čtyři, nevím teda, jestli to bude dostatečný... dostatečná obrana, ale chci zkusit vlastně poslat jenom pěšáky. Aspoň, abych tady vlastně vyčistil tohle. Já potřebuji pak tohle vyčistit. A tohle, a tohle, a tohle, a tohle, a tohle, prdele, no, tak to nevím, jestli jako úplně zvládnou. No, nevadí. Takže, počkat. Tak, kámo, dělej, vole. Šup do lodi, kámo. Fufufufufufufufu. Tyva, tohle bude náročný. Jak říkám, ty vole. V úkolu, nebo v popisu úkolu, nebylo nikde, vole, že nesmím přijít o všechny budovy. Jenže ty kreténi se mnou pěkně vymrdali, vole. Myslím kreténi z Blizzardu. Tak, pojď, dělej, vole. Počkat, jak to tady teda představíme na tvrz? Asi jo, proč ne? Počkat, ale teďkon spocem, pocem, pocem. Tak, hele, běž, běž sem, odevzdej ty prachy. A pojď kácet, vole. Tak, tady vezmem tohodle. Tak, a jdem. Šup, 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 lodičko, vole. Tak, akorát, že já budu potřebovat... Počkat, ty vole. No nic, tak hele, jdeme, jdeme cvičit další... další vojáky. A po případě bysme mohli... semhle odevzdat tu lodičku. Tak, zkusíme. Zkusíme to teda takhle. Zkusíme to teda takhle. Nevím, jestli to je dobrý nápad nebo blbý nápad. Já mám většinou blbý nápady, takže ono to asi nevíde úplně dobře a dokonale. Ale jak říkám, to se občas stává. Kde seš ty skurve? Kde je ta lodička? Tady je ta lodička. Proč ty ve tady stojí, jak vy... Prdele! V klidu. V klidu, teď to zvládnem. Teď to zvládnem, protože teď mám obranu, vole. Teď mám obranu. Aspoň částečně, vole. Tak. Vyložit vše. Sem. Co? Mohu nějak pomoci. Já jsem tam dal... No, to je jedno. Aspoň, že tak, vole. Světla. Tak dělejte, kreténi. Všichni na jednoho. To si píš, vole. Jsem pěkně nasranej, vole, víš? Takže pocítíš můj hněv, vole, blbečku. Hej, tohle je hodně dobrý. Tohle vyšlo hodně dobře. Nevím, jestli to zelený je léčení, anebo nějaká, vole, sračka, vole, kterou na mě naplivaly tyhle ty... co to je zač, vole? Gnolíci. Pičusíci, vole. Tak, ale tady to, tyva, nevím, jestli úplně zvládnu. Tohle úplně nevím, jestli zvládnu. Kámo, začni léčit, ty vole. Dobrý. Aha, on může léčit jenom jednoho, nebo co? No do prčic. No tak, zkusíme to takhle. Zkusíme to takhle. Tyhle, to je jaký divný, vole. No tak, sejmi ho. Dobrý. Super, super. Já bych si to zkusil a do prdele, a do prdele, a do prdele. Takhle. Zkusíme to uložit semhle. Tak, protože tu trojku... No, tak, počkat, ale oni jdou sem, ty vole. A do prčic, ty vole, tak to je hodně v prdeli. To je hodně v prdeli. Počkat, kámo, hoď tam, ty vole, ten... Hoď tam, kurva, ten plamen, ty píčusy! Do prdela jsem idiot, já to hodím takhle na píču. Já jsem idiot! Já jsem kouzelník, že bych se z toho fakt posral, ty vole! No, ale i tak nějakým způsobem to zmácme. Ty vole, jdi do... Hej, to není možný, vole. Hej, oni umí úplný...
Hej, to není možný, vole. Tohle není možný, vole. Tady toho sejměte, vole. Sejmi ho. Tohle sejmeš potom. No tak, dělej, vole. Hej, ty vrdi, mu to nic neubírá, ty vole. To není možný, vole. Já nevím, co... To je příliš snadné. Jakým způsobem, ty vole, tohle to je řešený, vole, do píči. Kdo vymýšlí nějaký takovýhle píčoviny, vole. Hej, co je tady? Jo, to je ta lodička. Dobrý, lodičko. Pojď sem. Ježíš Maria, ty vole, do prdele, srte mi, kurva. Tak. A budeme potřebovat asi... Jo, jo, budeme potřebovat... Budeme potřebovat tady armádu. Zkusíme to. Zkusíme to sem. Zkusíme to sem. Risknem to. Risknem to. Tak. Zkusíme teda menší. Tyva, nevím, jestli to dělám dobře. Ale snad, snad jo. Snad jo. No tak, no tak. Ty vole, musíš léčit, kámo. No teď seš prdeli, teď seš prdeli, kámo. Teď seš prdeli, vole. Tak, vole, blbečku. Náčelníku! Náčelníku! Dobrý, hele, v klidu, v klidu. Paráda. Předmět, aha, aha. Co pak vás trápí? Dobrý, zkusíme teda ještě ty dvě a já bych pak potřeboval, OK, takže počkat, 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 stůj, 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 a ty musíš léčit, kámo. Tak, trošku si tady trošku necháme. Necháme teda, počkat, tak, kolik jich tady máme? Tři. Tak, pojďte na loďku. Postavte další farmy. Jo, v pohodě, v klidu, vole, kámo. Tak, jak jsme na tom tady? Mohu nějak pomoci. V pohodě. To bude dobrý. To bude dobrý, kámo. To bude dobrý, protože já jsem... Jak nelze přistát, vole, ser mě, vole. Rozkazy? Ne, nejsou. Žádný? Nemáme. Tak si zlomte vás. Přesně... Přesně tak, kámo. Vyrábí se další, nebo čeká se? Čeká se, OK. Takže, budem čekat dál. Budem čekat dál. Pojďme sem. Tak. Šoupneme tam ještě jednoho. Zkusíme teda tuhle bandičku malou. Tuhle malou bandičku. Stačí slovo. A jdeme na to. Chceš na tom, kámo? Ale v klidu, vole. V klidu, jo. Není nikdo zraněn. Jdeme na ně. Jdeme na ně! Nastač! Přesně tak, cípáku. Tak, sejmi ho. Dobrý, tady zatím si nedávají, nebo dávají, vole, na čas. Tak, dělejte kreténi a teď tohodle. Teď tohodle, vole. To je ono. To je ono, jsou úplně v prdeli. Tak, co tady máme? Runa léčení. Samozřejmě. Dobrý, v klidu, teď si počkáme. Já si tady dám, počkat, jak jsme na tom? 35. Hele, vezmeme přece jenom jednoho dělníčka. Tak, vezmeme jednoho dělníčka a naberem ho na lodičku. Tak, tady ty jsou zatím, ty vole, už si myslím vyléčený, tak počkat. 3, 3, 3, 3, tak to bude v pohodě. Hele, kámo, kde seš? Jo, dobrý, už se valí! Tak, já si myslím, že tady ty, jako, tady je to asi úplně jedno, protože... Cože? Makej, vole, sprintuj, vole, blbečku! Tak, co tady, tohle necháme bejt, vole, to je fuk, to jako... Co pak vás trápí? Tak, já si myslím, počkat, jak seš na tom, kámo, ty bys potřeboval trošku runy, ty vole, teda runy, money, vole. No nic, ale kámo, pojď sem. Já si myslím, že teď ještě není ten správný čas. Moment, kámo, počkat. Tak, hele, kámo, ty vystup tady, kámo, pojď si schovat tady, tak já to zkusím uložit, přepsat, vole, jasný, tak lodičko, pojď sem, a do prdele, ty vole, teď jsem to párel, vy kreténi, a do prdele, tak to je super, tak to je fakt super, ty vole,
Ty ve, teď jsem to ukládal do píči, vole. Hele, já musím tady trošku pomoct. Tak, pojďme. Někdo zraněn? Ne, není nikdo, vole, vypadni. Tak, jdeme. Jo, tady vlastně už se léčí. Super, super, super. Hej, kreténi. Tyve, to není možný, vole. Do piče, ale... Musíš, kurva, něco dělat, vole, kreténe. To prdele. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Jak jsou na tom tady ty? A kurva, vole. A kurva, vole, jdeme na tyhle ty, vole. Na tohodle. Ty vole, v pěti. Jseš na tom, to je kokot, vole. To je v prdeli, ty vole. Do hajzlu! A je to všechno v píči, vole. No nic, tak to nahrajem a jdeme na to. Znova. Píči. No, nevadí, to se stává. Tak, počkat, jenže... Počkat, takhle. Tak jsi na tom, kámo? Mí lidé musí být v hosti. Nemusí, vole, jdi do hajzlu. Tak, pojďte. Pojďte sem. Hele, kámo, musíš, vole, nějak se léčit, kámo. Tyhle příliš snadné, na to, že umíráš, vole, tyhle bych jako netvrdil, že to je příliš snadný, vole, kreténi. Počkat, kámo, potřebujem trošku píchnout. Hej, kámo, ty vole, jdi do prdele. Jo, mě taky, mějte se, kreténi. Do prdele. Tyhle, to jsou čuráci, to jsou vyjebanci! Cipnete! A do prdele, 30, 12, 10, do piče! Kurva, zas to nevyšlo, vole, nahrát. Ale ono to jednou vyjde. Já jsem jenom neměl, ty vole, běžet mezi banáky, kde není úniku, vole. Protože jsem kokot, vole, no to se stává, ale. Tak, jdem. Tak, pojď, vole, kreténe. Tak, takhle. Jasný. Jste v prdeli, vole. Takhle. Ne, tohle kouzelníčka potřebujeme vyhodit. Takej čurák, ty vole. Jasný. Tak, super. Super. Tak, pojď tady toho, vole. Dělej. Kámo. Sorry. Budu tě muset do prdele, vole. Já se poseru, ono teďko. To je příliš snadné. Připraven. Tak, pojď, kámo. Musíš. Dobrý. Tak pojď, kámo. Tak už nemůžeš, vole, blbečku. Tak, super. Tak, kámo, potřebuju, abys mi píchnul tady, vole, kámo. Teď. Nepotřebuju. To mě nezajímá. To zvládnou, vole, fréři. Rozkazy? Nemáme. Tak si zlomte vás. Tak, jdeme. Cítím něco neurčité. Tak. Hele, tady když tak nějaký výcvik máme, až teda budou padat, vole. Až budou padat jak hrušky. Co pak vás trápí? Jak si přejete? Moment, stůj. Hej, ty vole, dělej. Potřebuju, abyste ty vole vlezli, do té lodě, vole, kreténi. A teď to musí být. Ale kámo, ty se připrav, vole, kámo, protože ty budeš, vole, hrdina číslo jedna, vole. Ty budeš hrdina číslo jedna, kámo. Tak, všichni, tak, hele, nějakým způsobem to tady trošku doléčíme. Klidně si napadněte mojí takovouhletou, jako provizorní, vole, vesničku vyjebanou. Mně je to fuk, protože já jdu opravit, vole, farmu, teda farmu, tuhle tu píčovinu. Přesně tuhle píčovinu. Tak, já to tady zkusím uložit, nevím teda co dělám, nevím co jsem přeukládal, nebo co jsem přeuložil, vole, je mi to úplně uprdele, jak bych tak jako řekl nějak jako česky hezky, vole. Tak jedem! Jdeme, kurva, na ně! Teď už to hej, debilové, vole, že by... Do píče, mě se to zase nenahrává. No nic, už se to zase nahrává. Takže máme sejmutý. Hele, trpaslíku!
Ne, počkat, já tu... Hej! No tak to ani hovno, vole. Kámo! Co to ty je? Musíš být v záloze připravený, vole, kámo. Co si děláte, prdel? Dělej! Drťte ho, mlaďte! Hej, ty vole, co tady ten kokot vydrží, ty vole? To není možný. To není možný, hej, kámo, kde seš, vole, tady seš. Ano, pane. Buď připravený, vole, kámo, buď připravený. Hned jak umře, tak tam lítneš, vole. Teď. Jste borci. A ty dělej, vole. Dělej! Hej, máme tady... Já nepotřebuju toho, vole. No, tak co, vole, to je fuk. Počkej, pojď zpátky. Vždy připraven. Kde seš, vole? Ano, vládče. Pojď sem, kámo. Tak, kdyby náhodou, jo, ať máme aspoň trošku... Hej, co tady dělají tyhle dva? Ať máme aspoň trošku určitě, nějakou... Ty už to opravil, blbečku. No prčic, potřebuju všechny svý dělníčky. Tak jo. Všechny svý dělníčky. Oh. Zase práce? OK, pojď sem. Co to je? Pojď sem. Nevím, jestli to nějak pomůže, protože ne všechny národy mají jako to, že když se staví ve více lidech, že je to rychlejší. Takže to netuším, ale i tak je tam pošlu. A já si myslím, že tohle by mohlo být do prdele. Kde se zase tu prčec? Tady, vole. Cože? Tak, vítněte do té lodi, vole. Ty, proč tam nemám ty, vole, tryskový motory jako na letadle, ty, vole, na té lodi? Protože to tady prostě je pomalý, strašně pomalý, vole. Tak, vyloďte se a jedem. Hele, lodičko, ty prostě na souš nemůžeš. Jo, zase, vole, dělejte, vole. Koukejte to opravit, vole, smradi. A neštěte mě, vole. Tak, teď si jenom počkáme, protože... A do prdele, to jsou idioti. Jo, oni jdou tady ještě, kreténi. No tak to ne, vole, kreténi, tak to ne, vole. Hele, nějak si to tady, ty vole, vyřešte, vole, blbouni. Tak, ono to přijde samo časem. Tak, super, jasný, vole, to je v pohodě. Tak, ale ty vole, už jste to opravili, vole, blbouni. Ha, vydá, vole, naserte si, nemrtví kreténi fialový. Jste mrtví, blbečkové, vole. Já jsem to zvládl. Uhu! Buď zdrav, Lorde Garitosi. Observatoře byly opraveny, jak si žádal. Právě jsme... Obdržel jsem zprávy z fronty. Je pravda, že jste se spolčili s ohavnými Nagy? Pomohli nám dostat se přes jezero. Ručím za ně, nepředstavují pro nás žádnou hrozbu. Nejsou to lidé a musí být zničeni jako všichni nepřátelé. Dávej si pozor, s kým se přátelíš, krvavý elfe. Nebudu tolerovat zradu ve vlastních řadách. Nyní se musím vrátit na front. Zůstanete zde a počkáte na další rozkazy. Hele, nejsiš ty rasista náhodou, vole? Jako co, že nejsou lidé, tak jako jsou špatný, ty blbečku? Super! Máme první misi z Warcraftu, druhý tohohle toho, prdele, za... Z Alianci, vole, máme hotovou první misi. Jak jsem si vedl, úplně nejlepší, no jasný, ty ve nemrtví nemají šanci, vole, kreténi. Tak, jdem se podívat, jak to bude v kapitole druhé. Temná smlouva. O den později se princ Kelta se svými muži připravuje v táboře Aliance na cestu. Na jakou cestu? Na cestu kam? To a jiné dotazy, které jistě všem vyplynuly v hlavě, se dozvíme. Ne, otázky se dozvíme, samozřejmě otázky. Já už bych měl dneska skončit, ty vole. No nic, asi si podíváme na videjko a skončíme, protože si myslím, že to stačilo. Další úspěch, první kapitola Aliance je hotová, takže já si myslím, že tímhletím úspěchem můžeme zakončit. Ale ještě se teda podíváme na ukázku nebo na video
ze začátku druhé kapitoly. Buď zdrav, princi Kelly. Přináším zprávy od velkomaršála Garitose. Co je nového na frontě? Vypadá to, že opravené observatoře odhalili velké množství nemrtvých, kteří se shromažďují nedaleko odsud. Lord Garitos nařídil, abyste zničili nemrtvé, než potáhnou na Dalaran. Děláš si prdel. Těžký úkol. Bohužel řady tvých vojsk trochu prořídnou. Lord Garitos také nařídil, aby se všichni pěšáci, kavalérie a podpůrné oddíly okamžitě hlásili na frontě. Muži vpřed! To je nemyslitelné. Mám napadnout nemrtvé jen s holí a nadávkami? Velkomaršál má velkou důvěru ve vaše schopnosti. Trochu fantazie. Hej, ty kreténe! Začínám toho muže nenávidět. Já ho kurva zabiju! Hej, to si děláš Co mám jako dělat, vole, tady? Jsou napadena. Co to? Naše město je obléhá. Hej, to... Hej, vy jste se snad úplně posrali, ne? Já jsem ještě nezačal, vy debilové! Hej, nechte mi můj pilu, vole, kret! Naše město je obléhá. Vycvičit dělníky, a k čemu myslet? Hej, vy jste fakt... Jako šermíře. Lučišnici. Jelej, cvičte, vole. Co jako děláte prdel, ne? To takhle asi úplně jako není... Ty ve, co to kur... Já toho Garitose zabiju! Co si děláš prdel, ne, vole? Děláš prdel, ty vole, ne. Naše město je obléháno. Naše vojska jsou napadeny. Jako co ty... No nic, tady je klidnější. Naše město je obléháno. Sklapni! Tak, budem koukat tady jenom. A je to fajn. Život je fajn. Nikdo nenapadl mý město, všechno je v pořádku a Garitos je obléháno. Čurák. No nic, tak já se jdu podívat, co tady máme vymyslet, rozdrtit a zničit. Zničit zelenou základnu nemrtvých. Jo, ty seš dobrý magor, ty píčo, vole. Naše vojska jsou napadeny. Je oranžovej, ty vole, tady je fialovej ještě, ty vole, tady je zelenej, vole, do píče a jako já se mám... Naše město je obléháno. A jako co mám dělat, vole, do pí... Naše vojska jsou napadeny. No nic, na to se podíváme příště, protože já jsem fakt tady jako zaskočený. Naše město je obléháno. Zařídím se podle tebe. Takže zkusíme, počkat, co máme tady. Pilota dračího, cože? Hej, ale jako dělej, vole, kámo. Co tady to? No, tak jako mohl bych to nějak zkusit, co máme tady. Kovárnu, super, tady máme kasárnu, tady teda šermíře a lučišnice. Nebo lučišnici. Co máme tady? Tady máme pilu. Tady máme nějakou kryptu, takže úplný hovno. Naše město je obléháno. Ty vole, tohle bude průser, ty vole. Oni mě úplně smázli, vole. Oni mě úplně smázli, vole, čuráci. Oni mě úplně smázli, vole. Jsi na tahu. No ty vole, tak to... Sláva krvavým elfům. Tak to bude pěkně v pr... A kurva, moment. ...děli naše odlehlé základny. Jsme úplně obklíčeni. Od tyhle základny jsme přišli. Musíme improvizovat. Išudaldi je, princi Kelly. Přišli jsme ti na pomoc v boji proti nemrtvým. Buď pozdravena, Lady Vash. Rád bych přivítal tvoji pomoc, ale velitel, kterému sloužím, je proti. On tu však není, zatímco ty čelíš nebezpečím. Dovol mi, abych pomohl tvému vojsku.
Nesvolíš-li pak bez pochyby ty i tvoji bratři zemřete. To je pravda, co říkáš, ale já přijímám tvoji nabídku, Vaš. Dobře, tedy do práce. No vidá, a hned se bude líp bojovat, vole. Přicházím, abych očistil tuto zem. OK, ale cože? Jaký nový úkol? Obsadit Zlatý důl? Děláte si prdel? Já seru na nějaký Zlatý důl, ty vole! Moment, co to je? Zničit nemrtvé unaledy, co? To jako musím... To si... vole! Jak to... Hej, proč jsem se k té hře vracel? Proč? Může mi to někdo vysvětlit? No nic, já se budu muset zpamatovat z tohohle toho ty vole nářezu, ty vole ze začátku, jako dobře, ty vole jste to vymysleli, vole, vývojáři z Blizzardu, fakt jako jo, klobouk dolů, ty vole. Nemám ještě jako se tady, ty vole, sednout do vany, kde jsou střepy a tabasko na zároveň, vole, aby to bylo jako takový, jako lepší, aby v tom byl jako víc takový ten štiplavej šmrnc, vole. Idioti. Jste se tady vzali, vy debilové, vole. Ano, přítel. Ty krávo, vole. Moment, vole, moment. Moment. To znamená, že já musím zničit tyhle fialový, tyhle žlutý a tyhle zelený. A za jak dlouho, vole, nebo jak dlouho na to mám, ty vole. Ještě, že to není, ty vole, časově omezený. Třeba na 5 minut, vole, že bych to měl udělat jako všechno, ty vole. Zničit zelenou základnu. OK, v hlubokých stínech blablabla přikázal pohromně, aby obklíčila vaše tábořiště. Vypalte sídlo, zničte všechny jednotky. Jupí, máme, jasný, je to jasný. Zničující protiútok nemrtvých nás dostal do nebezpečné pozice. Jo, to asi jo. Kdy nám chybí přísun zlata, musíme zjistit další zlatý důl, likvidací nedaleké základny mrtvých a výstavbou radnice na troskách základny. Piloti dračích jestřábů nám přitom mohou být velmi užiteční, protože jejich kouzlo mrak zabrání nepřátelským běžím v útoku na naše jednotky. OK, to znamená, že nevím, jestli třeba tady by to, nebo jestli je to jedno, jestli prostě si vybrat tuhle cestu a tuhle. Protože tady je Zlatý důl, že jo? Takže na to se budeme muset podívat příště, to znamená, že tady vyjedeme... Počkat, tady bych mohl vzít... Pomoz nám v naší neutěšené situaci. Se mnou si nezahrávej. Přesně tak, zkusíme to teda ještě, když už jsem tady v tom... Tak, máme tady... Nic, vole. Jaký žihadlo? Počkat, co umíš? Počkat, tohleto? Jasný. A rozeklaný blesk. To si píš, kámo. Jak to zvládnem? Tady nějakým způsobem. Tohle toho sejmi. Jasný. Co žihadlo, vole? Tak. Hele, šup. Ty vole, už tam měl být mrtvej dávno, vole. Co seš ty, vole, zač, vole, kreténe? Chytni. Tak, díky. Tyve, tady jsou ještě nějaký dva, vole, kreténi, vole, vyjebaný. Do píče máme nějaký léčení. Ačkej, sej mi tohodle. Tyve, když už jste ale u tohodle. Dobrý. Tohodle. Jasný. Co ten tady dělal, vole? Tak, já si myslím, že tohle... Do prdele, kde se tam vzal, vole, zase nějaký ty vole tady lítací, vole, kreténi vyjebaný, vole. Naše vojska jsou napadeny. Ty vole, co je za starý, vole? Ale pavoučku, vole. Tak, uvidíme. Tady dáme bedny. Aj, ser na bedny, vole. Počkat, zlaté mince. Sej mi ho. Žihadlo, jaký žihadlo, vole? Tak, prostě to tady si, hele, to není zase tak špatný, ty vole. Za nás jakara, jasný, přesně tak, jak říkáš, vole.
A, počkat, bedny, bedny, šup, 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 šup. Zahrazdětka, rakajáka. Tak, malá radnice, ty vole, k čemu mi to je, ty vole, já nepotřebuji radnici, vole, do prčic, vole. Jo, počkat, já můžu tady, tak radnici dáme sem. Nedáme, jo, dáme, v pohodě. Tak, sejměte to. Tak, jo, to se staví, super. Ačka, tady. No vidá, já si myslím, že ono to půjde dobře. Já nevím, jestli... Do prdele, ona umře. Píči, já jsem posral. No a? Úroveň, počkat, dobrovolný úkol splněn. Tak to stačí takhle. No vidá. Dobrý, co teď? Co teď? Teď půjdeme na tyhle ty druhý. Jasný, vole, lítnem tam, vole, lítnem tam. Hej, blbouni. Pojď sem. A dělníka. A třeba všechny tam dej. To je fuk. Nějak to tady vymyslíme. Tak. Naše město je obléháno. To mě nezajímá. Proč se co? A jedno, vole. Počkat, já bych mohl zkusit teda, kde pak máme? Kde pak máme? Nemáme! Do prdele, já nemám... Ať jedno, vole, seru na to. To se stává. To se hold stává. Jak jste na tom tady? A kurva, vole, tady jich je nějak hodně. Tady jich je nějak hodně, ty vole, co je tohleto? Proč tam nedáte drtivou vlnu? Proč tam nedáte drtivou vlnu? Tady další kouzlo. Povolej mořského vodního elementála. Povolej ho, vole! A počkej, tady, vole... Ty kráso, vy jste se nějak posrali, vole. Povolej dalšího elementála, vole. Tady na toho píču se, vole. A tady na toho ještě. Zvládnem. Počkat, já mám tady... Tak. Dobrý. Hej, jdi tu... Tohle by šlo. Tady toho kundu, vole, no takhle sejmi ho, tohle toho sejmi, vole. Tak, dobrý, v klidu, oni si s tím poradí. Oni si s tím poradí. Do prdele, vole. Přesně tak, vole. Může se utopenec, teda může se nemrtvej utopit? No, dobrá otázka. Zkusíme to zjistit do příští epizody. Ale já si myslím, že... Tak jsem na to, tohle to potřebuju. Jo, já mám jenom dva ty vole už. Počkat, máme tady někoho? Jo, máme. Mé síly jsou připraveny. Aha, to je blbý. To je dost blbý, kámo. Pojď na tohodle. Ty vole, ne, ten to nezvládne, kámo. Já to přijdu sejmout. Já přijdu sejmout tohodle. Co je tohle? Proč tady jsou tyhle dvě? Takhle na hovno. Dobře, dobře. Tak. To zvládnem, to zvládnem. Hej kámo. Tady seš, paráda. Tak, máme teda tady čtyři. No nevadí, ale sejmem tohleto. Sejmem to, musíme sejmout tohle, aby nevyhráběly další, vole, jednotky. No nic, ale já si myslím, že s tímhletím bych mohl skončit, protože tady stejně všichni umřou, takže já si to budu muset fakt jako promyslet, jakým způsobem tohle to budeme řešit, nebo tohle to budu řešit, protože tady to úplně není asi správná volba, ale na to se podíváme až příště. Takže, díky moc, že jste se podívali, hej do prdele. Nikdo neuteče. To je jedno, vole. No nic, já si myslím, že tady to by šlo docela fajn, ale uvidíme příště. Takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus.